Takže čovte lidi, já jsem Nasali a já z toho další videa. A tentokrát je to první video z nové série, která se jmenuje The Forest. A nebudu to natáčet sám, budu to společně s Ryba Game. Čau Rybo. Dar! Ano. Tak a vysvětlíš tu hru? Vysvětlíš, o co tady jde? V téhle hře jde o to, protože jak jsem mohli vidět na začátku videa, že nám vzali našeho syna, Timmyho, a my musíme ho najít, jenže to nebude tak lehký, oni tady jsou lidojedi, domorodci, a takový a nestvůry, jako je třeba Virginie, nebo Cvalík. Ne, to není Cvalík, to je ten otesánek. Ale k tomu se dostaneme později. Takže ano, tak. ano. Ale... Rybičko, u ní máš tlustý sklo, nedostanu se, jo, tak. Jsem černý, že jo? Ukáž? No, jsi takový nahnědlej, no. Mám brejle, že jo? Jo, zlatý. Jo, ty taky. Jo. No, takže teďka jsme v podstatě ztroskotali s letadlem. Co to je? Jo, šutro. A musíme si tady obstarat potravu a jídlo a takový, že jo? Je aloe vera. Můžeme tady bírat bylinky, házet po sobě šutry. Bylinky. A takové věci. Ty nebouchej mě. Tak, musíme teďka rozbít na začátku kufry. Hele, já se tu tady podívat po okolí, po něčem. Jo. A musíme si co nejrychleji obstarat všechny věci, aby jsme přežili. Protože si musíme postavit něco do nosy. Počkej na mě. Nasali, máme trochu menší problém, jsme uprostřed lesa. Wow, je to takový blesk. Kámo, ta hra se jmenuje The Forest. A víš, co to znamená anglicky, ne? Jako je... Mundy tady ten. To víš, se nevěděl, že tady tento. What the fuck? To je velký. Tady by měla být ta skrýš, ne? Tady po celé mapě jsou umístěny skrýše, ve kterých jsou jakoby části zbraně, kterou si potom můžeme poskládat. Hej, jsme na dobrém místě, máme tu vodu. Jo, nice. Takže být tebou, tak bych se tady ubydlel. Jo, tady se ubydlíme. Hnedka tady? Letadlo. Bereš? Jo, uděláme si barák na stromě. Můžete tady stavět všelijaký jakoby budovy. Tak já to jdu zatím. Jo, dej to na tenhle strom, Davide. Teda, sorry. Já si to pletu, já říkám Davide, ale on je jako Ryba Game a já se jmenuji David. Že jo, Ryba. Hele, srnka. Počkej, ulovím ji. Co jsi zaběl? Srnku, honím. A jo. Ne, to nestihnu. Dobrý, no. Tady. Tak jaký? Tady tento, hele, tento, srnko to dej, pojď sem. Tady takhle. Ten. Tier house? Nebo no, Alpine takový... house? Dej ten... Já mám na... Dej jaký chceš, ale dej ho tady, jak stojím. Kde? Tady. Na tento strom. Jo, tady to bude dobrý. Tak. Já jdu tím kácet, aby jsme měli stavební materiál. Tady v této je superový kácení stromu. Mám to. Jo, super. Dobrý. Hele, kolik máme látky? Jenom, kolik máš ty látky? Ičko, invent. Jo. Já mám, hele, 4. Ičkem je inventář. To, já bych udělal lano. Jo, no, to bys mohl, no. Počkej. Lidi, já na The Forest nenávidím hnedka, jak se musí prostě kácet. Jo, to a navíc mě se teďka stavuje jedna věc. Rybona. Jo. Jo, na tomhle tácku si můžete jakoby s hráčema podávat věci. Ano. Takže tak, jo. Ičko, mám si sekeru do ruky. Já už mám i oštěp, jsem ho tady našel u vody. Takže tak, jo. Hele, nevím jak ty, ale budeme toho potřebovat hodně. Já vím, no. Musíme kácet. Tak. Já jsem se lekl, že tu jsou domorodci. Nejsou. Ti budou až k večeru spíš, teďka ještě nechodí takhle do začátku. Ty budou až příští den. No, je to možné, no. Tak. Dobrý, já jsem myslel, že to je Virginie. Jo. Ten pařez vypadá jako Virginie. Virginie je jinak boss. Jsou tady i bossové. Ano. A jsou to jeskyně a je to i motorovka lidi. Takže... Jenom přesně nevím, kde je ta katana. Jo, jsou tady zbraně, jsou tady katany a i.
I moderní sekírka. Ano, i Modern X. A takový, ale to je všechno. Hej, rybo, No. tady je ve vodě oštěp, tak si ho vem, jestli chceš. On je tady zapíchlej. A ti teďka nerozuměl. Oštěp je ve vodě. OK. A tam to nejsou ryby. Jezírko Jo, no, to je na prd. To je blbý, protože oštěpem se dají lovit ryby. Tak, já tady nazbírám klacky. Nasali bacha. Co? Jo, strom. Pamatuješ, když jsme si tohle hráli jen my dva pro sebe, ty si skácel strom a na mě to spadlo? Jo, A jak mi to jo. vyhodilo úplně. Ale to byly ještě ty verze s těma bugama. To se to ještě bugovalo, že? Tak. Tak. Lidi, až se kam přijdu domorodci, tak bude vaše Hele, já sranda. jdu kácet tyhle stromečky. Jo, ok. A jinak lidi, já s touhle hrou už mám nějak hodně zkušeností, takže vím co a jak. Jo, ryba je zkušenější než já, ale tak jako já to má taky zkušenost. Já jsem to hrál taky hodně. Tak. Nechtěl. OK. Je tady Tam hodně vidím srnek. oštěp Však jo, ve vodě. O tom jsem ti říkal. Já jsem ti totiž nerozuměl. Jo, no sorry. Máme slabý signál internetu. Ty ale Konečně my se to mám koušeli, že? oštěp. Tak. A pojď. Tady. Hele, tyčky už máme všechny. Jo? Super. Jo, ale potřebujeme lano. Však se ti dá ty kloty, ne? Takový dobr. Jo. Ne, já potřebuju ještě jedno. Děláš si srandu. Ne. Tak běž Já najít si kloty. srandu nedělám. Jo, no, to je na prd. Tak Ani já se jdu zas- hledat. Jo. Rybo, No, neví, proč mi to laguje. nevím. Ale my nejsme úplně tak na kraji. Jako vážně. Tak už zase Ale- natáčím, jo? Jo. Tak, Ečko. Teďka jsem tady postavil oheň lidi. Ty ale jsem ho dát na Jo. ten barák, že? Mm. To je jedno. Hele, máme tu jako jezírka, ale... Hele, potřebuji helpa. Co je? Potřebuji help. Tady jsem někoho slyšel. Domorodci? Aha. Už ho vidím. Mám Fakt? ho jít zabít. Počkej, Jede. já budu za tebou, ať ho ukážeme Jde lidem. k tobě. Běží k tobě. Počkej, Já ho tak jdu já zabít, ukážu no. lidem. Jdem Tak na hele, já- domorodce, je dobrý oštěp lidi. Hele jo. Tak mám ho jít Hej jo, zabít. tady je ta obrovská díra, kde máme Timmyho najít. No. Hele tady je, to je domorodec. Nebo lidovec v podstatě. Mám ho zabít? Ne, já ho vydávám tady. Jo. Tak si ho zabij. On to ale nějak moc vydrží. Já ho jo. jdu načíst. Oni bývají lehcí. Jo, bývají, no, ale on utíká. Hej, tenhle je nějaký synej, on mě dost ubírá. Fakt? Tady je si bacha, Davide. Jo, mám ho a beru ho domů. Počkej, on ještě žije? Mně se to nějak laguje. Mně se to taky lagovalo, no, chvilku. Tyjo. Ne, do vody. Tak nesu ho domů, jo? A lek, Nám. lek. Snad to ryba On mi dá. tolik ubral, že to není možný. O, Že takový jednoduchý a že tolik ubírá. Kam je šel? teďka se snídl borůvky lidi, ale bacha. Hej, hele, už je u tebe. Kdo? Ten domorodec. Ho pronásleduju. Fakt? Jsem si tady vzal ještěrku, ne, jako tohle nechci. Ne, ještě u tebe není. Není. Nikdo u mě není. Tak kde je? To nevím. Jo, já Asi nemám. utekl, no, srap. Jo, no.
Já si to budu muset asi dát, to se mi laguje asi kvůli tomu, že se mi to stahuje. Tak. A nebo to mám moc zapnutýho. Ty jsi udělal. Hele, já jsem někoho slyšel. Hele. To je on? Já jsem ho ulevil, no. On k tobě běžel? Ne, on byl u toho kráteru. No, to je on. Jdeme to dostavit. Jo. Jinak lidi ty oštěpy se dají naházet. Jo, to jo, ale já potřebuji někde najít to lano. Udělat. To jo, no. Co to je tady? Co? Já jsem tu našel nějaký velký jezero. Fakt? Jo. Jo, máme kosti. A hele, jsou tu ty ježe. Jo. Já už je, pojď to lidem ukázat. Co? No ty věže. A mám fléru. Mám fléru. Máme fléru. A jsou tu ryby. Jsou tu ryby. Fakt? Jde se lovit. A jo, my už máme flér. Počkej, ty máš flare gun? Ne, fléru. Jo. Tady takhle vězdírka bývají většinou takovýhle. A já tu mám loď. Běžičky. A tam bude lano, že jo? Co? Že tam bude lano. Ale že loď a tady, jo? Mám to lano. Jo. Bezvadný. A jsou tu kachny. Strašně řvou. Řvou a strašně řvou. A navíc ti domorodci se bojí vody, takže je to takový menší plus. Kámo. Ty jsi sletěl dolů? Já se zkusil do vody, ale ubralo mi to. Rybě! Si dám... Hele, skáču do vody. Neubralo ti to? Koho? Jo? Hej, máš to lano? Hej, tam jsou hory v dálce. Máš to lano? Jo, mám. Tak pojď to dostavit ten baráček, ne? Jo, už tam jdu. A když tak, oni tady tohle domorodci nemůžou zničit. Takže kdyby byla noc a my bychom to neměli dostavený, tak semka můžeme jít. Jo no, to je pravda. A já nemám vůbec sílu. Já taky ne, no, teďka. Ale mám brnění už. Jo? Jo, jsem to je dobrý. Ještě. Tak pojď. Hele, tady ještě jedna ta věžička, dívej. Jo, super, já tam jdu dát rychle to lano. Já se tady jdu vzít ty věci, no, co jsou na vrchu. Jo. Hej, ty jsi asi už vzal ty kosti, že? Jo, vzal. Hej, potřebujeme ještě 9 těch toho dřeva, tak pojď. Jo. Jako klad? No? Jo, tak jo. To ti tam ještě ukazuje. No právě. Musíme to dodělat, no. Tu teda pomoct kácet. Ne, mě ne. Jo. No a jde tu na tu blbou stranu. Nejde. Já jsem chtěla, aby to šlo k tomu ohni. To by spadlo ale do vody, že jo? Nevá, to z toho můžeš vylovit. Ještě 7. Ještě pár, no. Ještě 2? Myslím, že jo. 4 už jenom. Jo? Pojď, toto. Já to stihneme, ale. To stihne. Já už tady mám, pojď. Jo?
Tak jo, dokážu na ten strom. Aha, super, ty jsi to měl dřív. Ale... Rychle nahoru. Jo, máme to, nice. Pojdem. Tak? Já to jdu rychle uložit. Jo, ulož nám to, no. Takže tady co? Já to dám na slot 5. Protože já mám 4 Tak už. ty barajci si to můžete ukládat tu hru lidi. Už jsou tady, už jsou tady. Holy shit. Hej, nevím jak ty, ale já si jdu dělat koktejl. Jaký koktejl? No to je Ale koktejl. takhle, jo. Okay. Tomu se říká koktejl. Já jsem vypil ten alkohol, já jsem debil. Nemluv tady prostě. Ale jako- chapor! No, Dobrý, to tedy poříd. uctíváš Aláha. Ne, uctívám, proč jdeš dolů? Abych měl kosti. Tak potom vypíňové. Jdeš dolů. Já jdu za tebou. Pojďte, fajty. Pojď Já jdu sem, za tebou. samráku. Já Tak pojď, tak pojď. Ty nebouchej do mě. Ty Sorry, sma- jako. Ty ženská svině. Štětko, chlapko. Cipni. Já nemám vůbec žádnou sílu. Já mám síly hodně. Nebo teda už nemám. Já taky. ne, a jsem všechno vyčerpal na skákání. Jo. No. Hele, položíme si to tady. Dáme je na oheň, ne? Když No hele, spálíte jako lidi... já bych chtěl nějakou potravu. Takže já si vemu nohy a končetiny. Jo a Okay. ještě jsem vám chtěl říct, že ty těla se dají porcovat a dají se jíst. Když se to upeče nebo usuší. Jsme kanibalové. Respektive ryba je kanibal. Nejsem. Ne. Davide nám vyjasl oheň. Aha, super. Proč Jak? mi říkáš tam takhle? Ale já tu mám ještě jeden oheň připravený. Jo, dobrý. Tady ale nahoře. Jo. Tak. Pojď, já si to jdu upéct potravu. OK. Dáme si než tady toto. Jo, nice. Hej, já tam dám nohy. Rybo, No, dáš mi nějaký kloty. kloty. OK, kolik chceš? Hele, Já ti No. dám 3. to mi na brnění asi nestačí, co? Na kolik? Na brnění. To ti nestačí. Na to ti stačí obyčejný 2. Tak mi dej ty kloty, dej mi je teda. Já ti dám 3. Je to na to bouchnu. Na? Jo, dík. Hele, už to je na jídlo. Jo, On tu někdo zase křičí. fakt. Jo, a mám ještě hlad. Dělej, sněz to. Počkej. Dělej, sněz tu nohu. Maria. Jsi plnej už? Jo. Tak jdem chrápat. Počkej, ještě ne, já si vytu něco sekerku. OK. Když dáte pravý tlačítko a na to dáte tricep, takhle, a tady potom si můžete dát zuby, a teďka si ho můžete takhle dát ten zub na čepel. Že, rybo? Jo. Tak. Už pojď spát. Jo, mám je tam. OK, jdem spát. Hej, můžu se tě na celý zeptat, jak už dlouho točíme? To já nevím. Já bych se vyspal, šel bych prozkoumat letadlo a ukončil bych to. OK. Nebo bych No ještě tak něco pojď se udělal. vyspat. OK, Zetko. Jo. Tak ještě něco uděláme zítra, jako druhý den ve Forestu. Aby to bylo třeba aspoň tak půl hoďky to video. Jo?
Jo. OK, tak už máme ráno. Já jdu dolů. Tak. Já si budu muset koupit novou grafárnu, nejspíš. Že mi to nějak ne... No, při boji se mi to začíná lehce lagovat. Tak to není grafikou, ale... Ne, tak čím? To nevím. Ale grafikou to nebude. Hele, kde je to letadlo? Hele, uděláme si tu stojánek na potravu, co myslíš? OK. Abych to dal hnedka tady také dolů, aby nám na to nemohlo. Hej, ulovil jsem zrnku. Jo, super. Potřebujeme ještě 16 tyček. Jo. Kámo, mám maso. Mám maso ze stránky. Tak. Tak, tyčky potřebujeme. Jinak napište do komentu, jestli mám v této sérii pokračovat. Ano, ano. A uvidíme, no. Na co nám to bude líbit, jo. Bylo by to super. Já už nemám staminu. Ještě 3 potřebujeme tyčky. Hej, tady je další oštěp. Teda to je tyčka. Byl to oštěp. Jo? Ten je asi tvůj, ty jsi ho vyhodil, ne? Jo, já jsem ho vzal po těch strnkách, no. Jo, tak tady jsou 2 oštěpy, hele. Ale ku mně, tak si ho to vem. Jo. OK, takže. Ty jsi to dodělal tamto? Ano, já jdu dát do toho. OK, já jdu, hele, já mám takový nápad ještě. Co kdybychom si postavili toto? Co? No, tamto přece, jak jsme měli poprvé. Nevím co. Tady toto je, no. Ti to ukážu. Co kdybychom si postavili Happy Birthday? Jo, pastičku. Happy Birthday! Lidi, uděláme si ještě vylepšený oštěp. Ale pojď tady, kdyby náhodou. Jo, Davide, ne, pojď to teďka ještě. Tak jenom také proto. Jo, to dostaneme offscreen, ale pojď to. Ale jo, já jsem to jenom tady k to. Jo, dostaneme to offscreen. Oj, to tady i pasti totiž lidi, takže. Ano, na všechno. Jo, Rybo, kde je to letadlo? Na ryby, tady to nejde. Rybo, kde je to letadlo? A jezero? Letadlo. Letadlo, to když jsme přišli, tak to bylo někde tam. Tam to bylo. Jo. Proč? Protože půjdeme pro ty kufry, ne? Ano. V těch kufrech jsou ty věci. Ale nevím, kde to bylo přesně. Hej, Rybo, tady je jezírko s rybama, kámo. Já vím. Tak počkej, tak jdeme lovit? Jo, ulovíme si nějaký. OK, já si ulovím taky. Tady máme zásoby jídla. Tady vidím jednu rybu. Mám. Tak trochu víc než... Ne, já tam sletěl. Ty neházel. Tak. No jo, no, Dory. Chudák. Taky jsem chtěl Dory. No konečně. Ještě jedna Dory by to chtělo. No jo, já už mám všechno, já už jsem plnej. Jo? Počkej, já jsem se té srnky vylekal, že to je domorodec. Ne, ona mi utekla. Tak pojedem do toho letadla. Tady je veverka. Našel jsem houbičky. Jdem, pojď. Jdeme, Rybo? No?
Tak to jsme Jo, šli už asi vidím kde? letadlo asi. Ne, kamo, našel jsem kemp, našel jsem stany. Jo, a kam jsi šel? Počkej, těm... Tam, dobrý. Jo, mám stany, kámo. Nice. OK. Hele, další jezírko, tady má. Jo, jsou tady, no. Mám fléry. Super. Hej, a není to divný, že my jsme byli jako tady první než oni a oni už tu mají kempy. Fujor. Někdo se to asi vyřádí na těle. Davide. Nevím jak ty, ale já beru na dešťovou vodu. Ten. Peníze, na co mi tu jsou asi peníze, dolarovky. Můžeš si koupit snacky. To no. Tolik ale peněz, jsem bohatý. Hej, rybo, kde je to letadlo? Ať jdeme pro ty věci. OK. Tak neřebe bych to tady také vybral, ne? Čekal se to vybral všechno. Ale já ještě ne. Tak, teďka mám vylepšený oštěp lidi. Já mám snickersku. Já jdu najít to letadlo už. Tady jsou houbičky. Tady jsou houbičky. Rybo. Ano? Musíme Jsem najít to snědl letadlo. houbičky. Jo, super, já jsem snědl houbičky. Ej, tady jsou kufry. Já už jdu za tebou. Jo, nice, kloty. Tak. Žla. Už to je všude jen látka. Ne, ale to se hodí. Léky. A vážně tu chceš hledat toto? Jo? Že to jsou zásoby. Víš, já bych asi radši měl flare gunu. A tak to máme první díl, to nebudeme dát flare gunu, ne? Tak ale když jsem to natáčel já, jenže jsem to video nepovedlo, tak jsme měli flare gunu hnedka. Hej, domorodec. Kde je? Tady. Ale já tě nevidím. Co tam Jako, seš? do prdele, Davide. No, Rybo, sorry. co tam je? Co tam je? No, Co dá to... mi nakládačku. Jo, jdu k tobě. To jsem. Už jsem ho zabil. Lol. Aha. Aha, tady další. No, je to víc. Další. Počkej, já si vemu taky Do oštěp. prčic. Já jsem ho zahodil, ten oštěp. Kde je? Tady. Rybo, Jdu tě upíchat tím oštěpem. rybo. No, Kde je můj oštěp? to Mám ho? uvidíš. Jo, mám ho. Co jsem to pinguju? Jsem ho ulovil. To je Dobrý dobrý. lidi. Tak. Ty mrtvoly jim tady necháme. Máme menší problém. Jsme u jeskyně. Fakt? Jo, tady je jeskyně. A jo? Já jdu dovnitř. Ne, nechoď tam, máme první díl, ty vosla. Já se chci podívat. OK, takže takhle vypadá jeskyně lidi. To jo. No. Já už vím, co to je. Toto. To je katana, ne? Aha, tady by měla být katana nebo sekira. OK, tak pojď zpátky. A uděláme to tady stan a uložíme to tady, ne? Aby jsme se Ok, mohli tak. jít další díl. Chvíle to nějak prostě. Aha. Takže si tady uděláme značku, počkej. Ale já bych tady šel stan. řekl k baráčku a tam bych to uložil. Tak OK, tak ale to tady musíte příště najít. Ten baráček nebude těžký najít. Ale tu jeskyni myslím, víš? Počkej.
Baráček najdeme lehko, protože tam je to označení. To no. Tak. Kde je to označení? Už ho vidím. Hele, je nějaká Hele, víš u čeho jsme? U čeho? U té plachetnice. Jo, tak půjdeme tam ještě v tomhle díle a tam to uložíme. Já by... Teďka? No, tak se to dá uložit v té plachetnici. OK, jdeme. Ví. No jo, no. Tak já tam jdu. Bacha, ti nekosneš žralok. To jsou žraloci? No, a přece krokodýly. Jo, no, to je pravda. Já budu... Jaj. What the fuck? No tak se ti skovám. OK. Víš, kde jsem vůbec? Nevím. Víš? Nevím. Tak já jsem na dně tu. Jestli uvidíš, že ho taky zabij, jo? Ať máme water collector. Jo. To je na vodu, kde je water collector. A když uvidíš Virginii, tak hnedka řvi. OK. Tak. Jo. Já to nějak nemůžu vylézt. Dobrý, jsem tu. Jsi na té plachetnice? Jo, a vemu si tu 2 lana. Ty jsi sotva na pláži. Já se sbírám zásoby, hele. A jo. Tak já jdu si pro kamarádku. Jsem to vzal. Našel jsem hrob. Jo? Mhm. Je plíš. Hele, já mám snickersky. Kámo, našel jsem želvy. Takže já si jednu zabiju, no. Ať mám kruník. A já mám kazetu. Jo, mám jí. A i maso. Takže mám i tu. Už plavu k tobě. Jo, já jdu za kamarádkou. Za jakou? A jo, jsi prasa. Co je? Pěkná Virginia. Hele. Já už vím, kde je ten baráček. Jo? Nevím jak ty, ale já už to mám všechno pozbíraný. Já ještě ne, no. Pojď, vidíte tady naši kamarádku? Jo, to je Virginie, to je Virginie na tom obrázku. Jo, a tohle je naši kamarádka. Kazeťák. Jo, tady se to může uložit. Můžeme jít zpátky dom? Ne, uložíme to tady, ne? Hele, já bych to tady neuložil, já bych to uložil tam v tom domečku. Ne, pojď si to uložit radši. OK. Já bych to i ukončil to video. OK. Takže uložím na sločes. A uložil jsi mi to taky? Co? A uložilo se mi to taky teďka? No musíš to taky uložit i ty. Jo, tak jo. Takže Cčko. Jo, mám to. To jinak bys byl bez věcí. Tak můžeme to ukončit? Asi jo. Počkej, já se tady ještě vemu to lano, co tady je. A tahle ten velký strom, tak se přeštěhujeme. V příštím díle. No, možná. Já bych se přestěhoval určitě. A co tam chceš dělat? Tam není žádná proti ním ochrana. Já vím, ale tam jsou stromy, tam je les a můžeme tam udělat velkou základnu. Tam u toho velkého stromu, jo? No? Není. Tam je obyčejný velký strom. Já vím, ale tam vedle hnedka. To se domluvíme ještě v příštím díle. OK. OK, takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like. Ano. Dílejte nám tohleto video jako na Facebooku třeba nebo na sociálních sítích. Ukažte to kámošům. A zatím čau. Napište nám do komentářů, jestli máme pokračovat, že jo, rybo? Ano. A zatím čau. Čus. Čau.